přátelé, jede to jako dráha, tak jsme ve 3. hodině našeho diskopříběhu, takže vidíte, že nám to pěkně sviští. Tak tady máme takovou zajímavost, že muž z Chicaga vyhrál během 3 týdnů 3krát v loterii, si představte. Dohromady si přišel na 5,5 milionu korun. První tiket si koupil na své narozeniny, druhý si koupil z radosti, že vyhrál. Držu mu!